Dobrý večer, milí přátelé. Dobrý večer. Salesiáni nás poprosili, abychom se zapojili do aktivity večerních modliteb a my jsme rádi tuhletu výzvu přijali. Tak bychom vás teď rádi přivítali takhle na dálku u nás doma a chtěli bychom s vámi společně prožít tuhletu chvilku v modlitbě, v četbě písma a možná i v nějakých zamyšleních a písničkách. Na začátek přečteme úryvek z Evangelia, z dnešního Evangelia. Evangelium podle Lukáše. Slova svatého Evangelia podle Lukáše. Anděl Gabriel byl poslán od Boha do galilejského města, které se jmenuje Nazaret, k paně zasnoubené s mužem jménem Josef z Davidova rodu, a ta pana se jmenovala Maria. Anděl k ní vešel a řekl: buď zdráva, milosti plná, Pán s tebou. Když to slyšela, ulekla se a uvažovala, co má ten pozdrav znamenat. Anděl jí řekl: neboj se, Maria, neboť si nalezla milost u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš. Bude veliký a bude nazván synem Nejvyššího. Pán Bůh mu dá trůn jeho předka Davida, bude královat nad Jakubovým rodem na věky a jeho království nebude mít konce. Maria řekla andělovi: jak se to stane, vždyť muže nepoznávám. Anděl jí odpověděl: Duch svatý sestoupí na tebe a moc Nejvyššího tě zastíní. Proto také dítě bude nazváno svaté, syn Boží. I tvoje příbuzná Alžběta počala ve svém stáří syna a je už v šestém měsíci, ačkoliv byla považována za neplodnou. Vždyť u Boha není nic nemožného. Maria řekla: jsem služebnice Páně, ať se mi stane podle tvého slova. A anděl od ní odešel. Nevím jak vy, ale já jsem tenhle ten příběh už slyšel nebo četl mnohokrát. A vždycky znovu mě nepřestane udivovat samozřejmost, jakou Maria přijala tu výzvu. Když si čteme tenhle ten úryvek, tak tam není, kromě toho jednoho dotazu, kdy se Maria ptá, jak to bude, když nemá muže, tak tam není žádná další otázka z její strany. Žádná další podmínka. Maria neříká: dobře, ale ještě bych to chtěla takhle, nebo ještě bych chtěla něco jiného. Prostě s veškerou pokorou a důvěrou se dokáže odevzdat do té Boží náruče. Pro mě je tohleto veliký příklad, který nedokážu ani zdaleka následovat. A zároveň i posila, že je to možné, protože Maria byla člověk, jako každý z nás. Takže je v lidských silách Boha následovat, jenom člověk musí najít tu odvahu a pokoru, aby to udělal. A právě tenhle ten čas, kdy jsme všichni najednou ze dne na den omezeni v naší svobodě, v tom, co můžeme nebo najednou nemůžeme dělat, a kdy možná prožíváme i strach a obavy, tak je, aspoň pro mě, přesně tím okamžikem zkoušky mojí pokory i mojí odvahy následovat Boha a přijmout to, co má pro mě přichystáno, i když vůbec nevím, co to vlastně je. Při četbě tohohle evangelia mě naskočila jedna písnička, která vlastně patří tak trošku do vánočního období, ale protože i celé tohleto evangelium má ten moment toho zvěstování
tak myslím, že bych se s váma chtěl právě o ten text téhle písničky podělit. Ta píseň se v originále jmenuje Mary, Did You Know? A je to píseň o tom, co možná Marie věděla nebo nevěděla, co se jí možná honilo v hlavě, když v náručí držela malého Ježíše jako to bezbrané dítě. Marie, věděla jsi, že tvůj chlapec bude jednoho dne kráčet po vodě? Marie, věděla jsi, že tvůj chlapec zachrání naše syny a dcery? Věděla jsi, že tvůj chlapec přišel, aby proměnil i tebe? Toto dítě, které si porodila, tě brzy spasí. Marie, věděla jsi, že tvůj chlapec dá zrak slepému? Marie, věděla jsi, že tvůj chlapec utiší svýma rukama bouři? Věděla jsi, že tvůj chlapec chodil tam, kde kráčeli andělé? Když líbáš své malé dítě, že líbáš tvář Boha? Marie, věděla jsi? Slepý uvidí, hluchý uslyší, mrtví znovu povstanou. I chromí poskočí a němí budou provolávat chvály Beránkovi. Marie, věděla jsi, že tvůj chlapec je pánem všeho stvoření? Marie, věděla jsi, že tvůj chlapec bude jednoho dne vládnout národům? Věděla jsi, že tvůj chlapec je dokonalý nebeský beránek? To spící dítě, které držíš, že je ten velkolepý. Marie, věděla jsi? My vám teď nabídneme jenom několik modliteb a pak necháme chvilku ticho na to, aby každý z nás se mohl pomodlit za to, co zrovna teď cítí a co ho nejvíc v srdci oslovuje nebo co potřebuje. A pak se společně spojíme v modlitbě Otče náš a zdravás Maria. Prosím tě, pane, oboj se strachem a pocitem bezmoci a úzkosti. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosím tě, pane, za všechny,
kteří pomáhají prací, láskou a modlitbou. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosím tě, Pane, o hledání cest jednoho člověka k druhému, ať už v rodině, v práci nebo v okolí. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosím tě, Pane, abychom se opět stali Božími dětmi a mohli od tebe čerpat lásku a nabírat sílu. Prosíme tě, vyslyš nás. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás z pokušení, ale zbav nás od zlého. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Přátelé, děkujeme vám za to, že jste byli s námi v tuhletu chvíli a přejeme vám opravdu jenom to všechno dobrý do těch dalších dnů. A na posilu a na závěr si zaspíváme ještě písničku, která zase tím textem, myslím, je taková, aby nás trošku povzbudila. Je to písnička Já jsem s vámi. Já jsem s vámi. Já jsem s vámi stále víc, zástup věrný, zvíru černý, zvednu k slávě vítězství. Já jdu s vámi. Já jdu s vámi dálkou cest v moři, v poušti neopouští Bůh svůj národ Izrael. Víc jak dřív, světu v tváři, pravda září. Já jsem vítěz nad tmou lží. Já jsem s vámi, víc jak dřív. Víc jak dřív, světu v tváři, svět dal září. Já jsem vítěz
nad tmou lží. Přejeme vám dobrý večer a těšíme se zase na slyšenou a na viděnou. Mějte se moc hezky. Dobrou noc.